V rámci protidrogové prevence se základní škole Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku podařilo získat na rok 2008 finanční dotaci Jihočeského kraje program 1 v celkové výši 20 000 korun. Tyto finanční prostředky jsou určeny na specifickou primární prevenci a zároveň na adaptační kurz, který patří do nespecifické prevence nežádoucích jevů. Je zaměřen na zapojení každého jedince do skupinového dění a vzájemné poznání se mezi sebou ve třídě. Kurz pomáhá odhalit negativní jevy ve skupině. Děti se poznávají mimo lavice v situacích, které ve škole nezažívají, a vytváří si sociální vazby a hledají své místo. Žáci 6. tříd základní školy Tomáše Garrigua Masaryka se tohoto kurzu zúčastnili ve dnech 9. až 11. června. Ubytováni byli na chatě škola na Nových Hutích. Program pobytu zajišťovalo občanské sdružení Prevence Strakonic společně s třídními učiteli. Po příjezdu na Nové Hutě čekali na žáky 6. tříd námořníci s krátkou a pěknou hrou. Dále pro ně byly připraveny různé hry, jako třeba vyplavání z lodi a také otáčení záchranného člunu. Cílem her bylo spřátelit se a hlavně důvěřovat si a ověřit si své schopnosti. Nakonec adaptačního kurzu si žáci mezi sebou vytvořili přátelské pouto. Celý program se dětem velmi líbil a pomohl nastavit zcela nové vztahy v kolektivu. Na pátek 27. června je připraven další ročník nočního koncertu dechového orchestru základní umělecké školy v Vimperku. Koncert proběhne v prostorách zámku a chybět nebudou ani mažoretky a šermířská skupina Berec z Vimperka. Podrobnosti k tomuto koncertu vám v následující reportáži prozradí Pavel Vališ. Jako již každý rok se uskuteční 27. června od 9 hodin večer noční koncert dechového orchestru na Vimperském zámku. Na programu již tradičně vystoupí dechový orchestr, vystoupí mažoretky základní školy Tomáše Garrigua Masaryka a opět skupina šermířská Berit. Diváci se mohou těšit na oblíbené skladby dechového orchestru, určitě budou zařazeny pochody pro mažoretkové skupiny, určitě bude zařazena filmová hudba od Enrica Morriconeho a i jiné skladby, se kterými například dechovka zvítězila na Čermákově Vysoké mýtě v nedávné době. Rád bych pozval všechny vimperské spoluobčany na tento noční koncert, který je již 8. v pořadí. Turistické informační středisko ve Vimperku zahájilo v sobotu 14. června letní turistickou sezónu. Jaké služby bude Vimperské informační centrum nabízet nejen návštěvníkům, ale i obyvatelům města, nám prozradila Jana Jankovcová. Dozvíte se také, jak zahájení letní turistické sezóny probíhalo. Takže bohužel já jsem byla velice zklamaná, protože více jak s měsíčním předstihem jsme avizovali, že máme připravený program pro děti. Bylo tady občerstvení, byl internet zdarma, každý návštěvník si mohl dostat kávu, čaj, veškeré nápoje, bylo tady spoustu ovoce a jiných příjemných záležitostí. A jak už jsem se zmínila, pro děti jsme měli takovou zajímavou hru, jmenovalo se to Putování s kaprem Jakubem po okruhu vlastně Vimperka, kde by děcka odpovídaly na velice jednoduché otázky, který by vlastně ještě napověděli právě ty body toho okruhu, kde by sbírali razítka a byly pro ně připraveny poukázky do cukrárny, kromě teda toho občerstvení, co tady bylo. Bohužel, jak se ukázalo, tak ze strany vimperských dětí, ale asi i rodičů, protože jsme samozřejmě zvali rodiče a babičky, se ukázal totální nezájem a musím říct, že přes to, že jsme znovu na to jako to znovu avizovali, opakovali, bylo to na webových stránkách, bylo to ve Vimperských novinách, znovu jsme měli konfrontaci s učitelkama ze školy, aby to těm dětem připomněli, tak se nám přihlásilo jedno jediné děcko, takže tímhle bych chtěla zkázat občanům, že si chtějí stěžovat, jo, že tady ve Vimperku se nic neděje, tak těžko něco dělat pro někoho, kdo nemá zájem. Především potěším návštěvníky s tím, že jsme prodloužili pracovní dobu, máme otevřeno i o víkendech. Liší se to v tom, že neotvíráme v 9 hodin, ale už 8 a jsme to místo do 16 hodin do 5.
a jsme tu v sobotu do 14 hodin a v neděli do 12 hodin. Jinak teda v pondělí je zkrácená doba do 12, ale myslím si, že to nějak ty návštěvníky neomezí tím, jak jsme v těch ostatních hodinách prodloužili. Ty služby se v podstatě nemění, pořád nabízíme informační služby, co se týče okolí Vimperka a okolí Vimperka. Máme k dispozici spoustu propagačních materiálů, ať už je to vycházkový okruh Vimperkem, který mapuje v podstatě ty nejdůležitější památky, co tady máme, co tady by návštěvník měl navštívit, ať už je to zvonice, minimuzeum, samozřejmě zámek, kde, jak všichni ví, je muzeum. Dále nabízíme vycházkový okruh okolo Vimperka, naučné stezky v okolí Vimperka, pěší turistika, cyklotrasy. Máme tady spoustu nabídek ubytování, protože mimo jiné i spolupracujeme s ubytovateli, takže je tady propagujeme a turista se myslím má z čeho vybírat. Kromě toho máme i na prodej různé mapy, letáčky, myslím, že ten výběr je hodně veliký. Kromě toho nabízíme i služby, jako je internet, a taky provádíme kroužkovou vazbu. To jsou takové ty základní věci. Novinky, kromě toho teda, že máme spoustu nových materiálů, tak hlavně bych chtěla představit novou, takovou velice pěknou mapu, kterou vydalo v naší spolupráci vydavatelství Galileo. Ta spolupráce spočívala v tom, že především teda se na tom podílela paní Šimková, která se domluvila tak, jak by asi měla vypadat cykloturistická mapa, tak aby vlastně vyhovovala všem turistům, nebylo to nějak složité a zároveň tam byly všechny důležité body. Myslím si, že ta mapa je moc pěkně zpracovaná, cenově vlastně nenákladná, vyjde na nějakých 34 korun. Kromě toho je tam spoustu pohledů, zase co se týká jeho českého kraje, takové ty hodně zajímavé věci, ať už je to Kratochvíle, Krumlov, velice zajímavý, moc hezky udělaný a cenově dostupný. Kromě toho Ičko dostalo malinko novej kabát, máme upravený prodejní pult, který je teď takový přehlednější, lidé se mají kam odkládat tašky. Myslím si, že se na ten pult líp dívá a ten turista si může pěkně vybírat. Ale hlavně teda bych chtěla říct, že máme novou vitrínu na suvenýry. Tím pádem budeme mít větší možnost prodej suvenýrů, protože předtím jsme neměli tolik prostoru a možností. Tentokrát chceme navázat spolupráci s malovýrobci ze Šumavy a prodávat i takové věci, jako jsou třeba korálky, dřevěné výrobky a prostě ty produkty Šumavy, které jsme tady předtím neměli, tak si myslím, že si budou mít lidé z čeho vybírat. Vimperští občané mají k dispozici služby, jak už jsem se zmínila, máme tady internet, první půl hodina 24 korun, každá další půl hodina 12 korun, kopírujeme, potom provádíme kroužkovou vazbu, kterou využívají především studenti na svoje ročníkové práce, ale samozřejmě se dá využít i na další věci. A kromě toho provádíme skenování materiálu. No a samozřejmě nikdo nebrání vimperským, aby se přišli podívat, co je nového, můžeme jim nabídnout třeba tip na výlet někde tam, kde ještě nebyli.